Takže s tým treba nehať, nie? Rozpráva, ja to vystrihnem, ako ne, aby si vládal tie hrubšie. No, práve tí najslabší treba nehať. No, najslabší treba nehať. Ten čas sa ohýba. Nehaj, a teď se, dívejte, co já s tím vlastně musím provést. Jako, protože ten stromek skutečně roste tak bujně, že tady, co teď uděláme, tady se v každém případě musí udělat ten letní šitůvřez, ano, v každém případě, protože toto poroste hrozně bujně. O tu mšíc, tak kdo doma máte takhle pokroucený větve, tak věřte, že toto dokáže mšíce. Jo? Takže mšíce dokáže tady tyhle věci. Takže 1, 2, 3 to je značka ideál. Jo? Nic jiného bych si nemohli přát. Ale protože nám to roste hrozně takhle bujně, a protože tento nám roste dovnitřku, takže já teď musím jít z jedné strany a snaží se o jednu věc. Abych takhle byl nějak aby to bylo v nějaké té rovnováze, a protože toto je tady, tento stromek, toho má hrozně moc, nebo tady ta větev, vidíte, že ten letorost je postavené kolmo, tak ještě hrozně roste. Takže já tady budu muset zakrátit, protože toto ještě se musí zakrátit, toto je zase kolmo celkem, tak zakrátím. Protože tady ty bočiny, vůbec ty vodorovny, jo, ty nechávám, ty chrání, protože ten stromek roste hrozně bujně. Takže to nechávám, toto dám snad taky celý pryč, ale ty krátký, to nechávám. Ale teď, já než to projdu celý, tak tady můžeme, než tento je dobře postavený, můžeme provést i tuto věc. Jo? A nic se nestane, prosím vás, jestliže já bych tady to ustříhl napůl a vystříhl toto. Jedna větev nebo druhá větev. To zase není až tak rozhodující. Jo? Ale co je důležité? Tento je hrozně kolmé a já potřebuji, aby mě zeslabl. A to je to, o čem se bavíme pořád, že já potřebuji jenom jednu věc, abych omezil ten růst. To znamená, co nejméně na tuto větev, abych dostal co nejméně listů. Tady je květní pupen, tam ten budu šetřit. Abych na tuto větev dostal co nejméně listů. A zase, kde nejsou listy, nebo kde jsou listy, tak tam ten strom bude dodávat víc. Kde nejsou listy, tak tam bude dodávat méně. No, to už je tak. No a protože... Falko, ty si vyšší, prosím ťa, odborný asistent. Keby som prihol? Aj máš, nie, aj to strihni, aj máš väčšiu silu ako Janko Agone. Ja to strihnem, len povedzte kde, v aké výške. No, ten má celkem dost... Pozor. Nevytrhneme. Asi no, nie. Teď v tom uhlu 45 stupňů je potřeba zakrátit ten terminál. No? A to už je to druhý patro. Ale viděli jste, že tady, pokud je to možné, hlavně ty vodorovny šetří. Jo? Tam jsem nechal teda ten, protože ten je tam byl lepší jako postavený. Tento tady bojuju, jako, jo? I nic se nestane, když uděláme i tyto věci. Jako. Protože tady je to poměrně... A tento môžem potom odrodení dať budúci rok celý preč? Aby tam patra boli oddelené? Může být takhle, protože tady budou klononoši. Ale o rok? Ano. Že keď toto budú tie patra, proto já, ten je vůbec vodorovnej, tak ten nechávám to, no, protože... Nemusíš o rok.
přírůstky tam byly velký. To znamená plodonošení, že odrodí co tento rok. nejméně teda rychlovku, jo, protože všechno to, co roste dovnitř, tak musí dojít ven a vyberu si z toho 1, 2, 3, 4, ten mě jde teda tam, dobře, ale tento už tady teda nemůžu, to pokroucení dám pryč, já už bych to tady možná ani nezakracoval, ale to pokroucení dám pryč, tento taky, protože tady mi stačí ten vodorovný a toto všechno, totiž některé ty ovocné druhy jsou na tu mšici hrozně cholostiví, ano, takže že na to pozor, no a teď ten mě tam roste do boku, tak ten nepotřebuju a tento si střihnu tady na to vnitřní nož. Tak, aby to bylo stále. No a ještě tento. No, a to je všechno, co na tom stromku teda dělá. Ale hlavně to nesmí růst do středu a nesmí se to křížit. 3, 4 kosterní větve. Tady je to značka Ideál, takže tady to můžeme zrovna jako dělat. Protože spoustu dotazů mám na to, že jestli se dají pěstovat stromy bez středového terminálu. Ano, dají, bez problémů. Toto je vyložené zákrce, takže my tady teď teda vyhodíme akorát ty silny, který teda jako nepotřebujeme, který budou hodně stole a ostatní teda tak jako necháme. Ale jednu nevýhodu to má tu, že jestliže je to potom zákaz nebo vysokokmen a jsou to hlavně meruňky, které rostou takhle kolmo, máte spoustu odrůd nebo a jiné jenom meruněk, které rostou poměrně dost kolmo. Takže tam nic jiného nám nezbývá, když tam není středové, jak žebř a trhat dokola ze žebře. Stříhat a trhat dokola ze žebře. Jo? Když je tam terminál, vlezu dovnitřku a s terminálem, proto jsou tam ty patra, ohýbám, tak jak mě to učil můj otec. Nikdy nevyhýbáte ven z koruny, vždycky do koruny. Jo? Každý letorost, který ohýbám, to už mě učil můj otec, když mě bylo, já nevím, 80 roků. Jo? Takže když už jsem trhal, tak všechno ohýbat do koruny, dovnitřku koruny. Nic se nezlomí, ale ven, to už se zlomí. Jo? Tam ale ak si, všimnete pri tých kotlovitých korunách, vždycky sa to snaží si ten stred nahradiť. Vždycky bude 1-2 konáre leteť proti tým ostatným. Na 99% je lepšie pre každý ten strom normálny kmienkový tvar so stredníkom. Hej, lebo vždycky bude nejaká strana utekať viacej, aj hrubnúť, aj ďalej a sami sebe si robíte, vidíte, že tie priadky sú silnejšie na niektorých. Sami sebe si robíte problémy a zasa musíte vracať do toho rezom. Něco na tom určitě je, to je pravdou. Pokud když vidíte, že třeba tyto dva jsou stejně silní, tak už to je. Ale všechno je to o tom náběhu. Pokud já udělám hned z kraje ten výchovný řez natolik, aby, tak jak jsem to ukazoval asi na 2 nebo na 3 případech, kde ten silný jsem zkrátil víc a ty slabý jsem nechal dlouhý, aby se mi vyrovnali, tak pak se vyrovnají. Ale jakmile už jednou tady nastane tady tato věc, že tady ty svazky, které vedou sem na tuto větev, tak je jich víc, tak jak je jich na tuto nebo na tu větev. Jo? A tím pádem, protože jak jsem říkal, živiny jdou středem dřeva, takže středem dřeva to tlačí a tlačí a jede. A potom teda ještě, když to je kolmo, tak to ještě má rychlou výměnu. Ten, že je volnější a ten je ještě vodorovnější, tak tím pádem teda se to snižuje. Snižuje se ten růst a tady se podporuje. No. Máme tu pilečku, tady toto už si netrou. Tady ten středový to musí být pryč. Tak, tady ten velký taky. Makarenko.
zase, tak jak jsem to říkal už několikrát, že v prvé řadě odstraním to, co mě zavazí, nebo co tam nepotřebuji. Vidím, že toto roste dovnitřku, nepotřebuji. Toto roste dovnitřku, nepotřebuji tam. Jo? A tímto způsobem a pokračuji takhle dokola, anebo když už teda jsem u toho, tak se podívám a toto je, no, ale tam kvůli tomu to musíme. Kvůli tomu musíme z tohle, takže my to musíme, ať chceme, nebo ne, ještě teda mírně zakrátit, jo, asi o těch 10 cm, ale toto zase, tady je to hrozně moc, to není možné. Tak ten nejsilnější dám tento je dovnitřku do koruny, i když má na konci květ, jo, takže já ho dám, tady je plodonož, tam je z květy, tak ho dám ven. A teď já v té jedné vejšce musím udělat to. A to je to, co já jsem to říkal. Jestliže mi roste hodně bujně, tak já ho zakrátím víc. Já ho zakrátím třeba o tu třetinu víc, tak jak jsem zakrátil ty ostatní. No, to taky. To roste bujně, není tam potřeba. Ale tady ty vodorovny a tyhle ty si šetří. No, ty rostou dovnitřku, to roste dovnitřku. Ta dutá koruna má tu výhodu, že do ní krásně svítí sluníčko. To je to, co já jsem říkal. A kam nebude svítit slunce, tak tam bude pěkný ovoce. A víte, že tady ovoce už je. Já tady nechávám i tyto blíž kříží, tak já je tam nechávám, protože to pod ovocem se mě to vohne a příštím rokem je můžu si dovolit dát pryč. Ano, to samé tady tohle. Takže na konci je květ, tak příštím rokem si to můžu dovolit tady dát. Máš tú energiu napravať tie chyby, ktoré tu v podstate stále ľudia ešte nevedomky aplikujú na svojich stromčekov a veľmi veľa ľudí vďaka tebe sa vlastne dokázala inšpirovať v živote. Aj ty si bol jeden z mojich vzorov na začiatku, keď som vlastne hľadal tú cestu. Ako si sám veľakrát povedal, že nedelám si patent na rozum, tak to delám proste ja. Každý z nás má iné podmienky a preto ste si mohli všimnúť, že niekedy sme do toho späťou vstúpili. Nie preto, aby sme sa mi tu bili, pretože máme troška iné skúsenosti a vidíme to trocha inak, ale je to úplne v poriadku. Základným princípom bolo ukázať vám vlastne, že ten strom treba od počiatku vychovať. To je to najjednoduchšie vlastne, pre ten strom je to, on to necíti, ako sa ľudia boja, že mu to ublíži, alebo tak práve, že mu to pomôže zapestovať tú budúcu kostru, má tam čo najmenej rán a potom do toho stromčeku nemusíte v budúcnosti šáhať a vytvárať mu vlastne veľké vstupné brány. Takže Mozík, srdečná vďaka. Ja ti prajem ešte veľa zdravia, energie. Já děkuji taky a jak jsem říkal, to ještě řeknu nakonec. Jestli to budete dělat podle mýho, nebo to budete dělat podle někoho jiného, nebo podle sebe, prosím vás, mně je to úplně jedno. Já vám u toho nebudu asistovat, já tam to držet ruky nebudu. No tak si to dělejte, jak chcete. Než, tak jak to říkal kolega, že když to tam někdo teda stříhá každý rok a aparát to holí, aparát to stříhá a nosí otypky dřeva každý rok, co se na tom nadře. Na tom stromku, když udělám ještě příštím rokem trochu, tak už skoro potom 2-3 roky na něho nemusím sáhnout na ten strom. Jo, a to je, o tom mě jde, jako, jo, že já bych teda zapěstoval strom a pak už se o něho nemusel třeba 2-3 roky starat.